osobně jsem ho chtěl požádat o rozhovor na tribuně. Pan Šťovíček mi odpověděl, že se se mnou nemá o čem bavit. Dal rozkaz policajtům, aby seřezali všechny lidi shromáždění na náměstí. Včetně dětí, babiček a tak dále. Práce tady nebude, budeme mít neprolomené limity, to je dobrý. Akorát má jednu výhodu. Bude tady hodně zeleně a to budete všichni potřebovat. Měl jediný dotaz, on už tady v jisté formě padl, na magistra Šťovíčka. Chtěl jsem se zeptat, jako pravděpodobného budoucího starosty, jakým způsobem si představuje tu činnost svoji, protože všichni vidíme, že těch problémů je tady hodně. Odbornou školu Duchem, kde staví písmu. Já pokud mohu reagovat, nezahomím. Já bych to slovo rád udělal, pan doktor to ležal, no. Já odpovím panu Klikovi, požádám ho, aby když bude mít nějakou aktuální informaci kolem Educhemu, aby se obrátil na mě, jak si tím se být nejpovolenější osobou. Musím vás upozornit, že máte opět zastaralé informace od poloviny září, pan magistr Šťovíček není v žádném orgánu střední školy Educhem. Ale ten materiál já mám před sebou a jednoznačně byl zpracován profesionály z města, abychom ten bytový fond koupili. Návrh na usnesení je schvaluje nám, ano? Pan inženýr Jiníček. Jen malou poznámku, pan starosta, má ten materiál čistě návrhu před sebou. Jsem si všiml, že od doby zvolení do poslanecké sněmovny jste za 5 měsíců navštívil zastupitelstvo pouze jednou, a to na pracovním jednání. Já se obávám tedy, že v pozici starosty města budete daleko zaneprázdnější a o to více budete město chudit svojí přítomností. Skrytá vláda vlasti uložila, zopakuji jen, abychom si to všichni pamatovali, a ten průběh i ta obhajovací řeč mě o tom tedy utvrdila. Nebylo by lepší se vyjetřovat jeho prospěch toho starostenství zná? Nebo nominovat někoho teda, když už respektuju vítězství vaší strany ve volbách, někoho jiného z vašich řad. Víte, co je zvláštní? Že jste mi ještě tu šanci nedali, abych to dělal a pak hodnotili tu práci. A už předem říkáte, že to nelze. To je mi divné. Děkuju. Danieli, známe se dost dlouho, nejenom my dva, ale ostatní. A víš velice dobře, že nikdy jsem se za nikoho neschovával, nikdy jsem nic neskrýval a můžu ti upozornit, že to nehodlám dělat ani do budoucna. Pokud bych chtěl dělat starostu toho města, tak to řeknu na rovinu. Řeknu to občanům, řeknu to všem, kolem se ucházet o tu funkci. Nehodlám se skrývat za nikoho, nehodlám to dělat ani do budoucna. Počítej s tím, prosím tě, a odpusti už tyhle ty invektivy. Já říkám to, čeho je plný Litvínov. Já jsem pouze citoval to, co mi několik občanů řeklo. Jestli se tě to dotklo, tak to je prostě tvoje věc. A samozřejmě, že tě znám, takže moc dobře vím, že jsi zákulisní hráč. A teď toto popírání je velmi úsměvné. Vidíš, celý sál se usmívá. Takže opravdu jenom jsem citoval to, co mi řeklo pár občanů. Ale my jsme zase někde spolu, Robine, na straně 10, ale my jsme pořád ještě na straně 3. Takže nepředbíhej a já si myslím, že dojdeme k tomu. Pardon, omlouvám se. Souhlasím, to patří asi k volbě prvního místa starosty. Pana bakaláře Martina Kliku, starostou města Litvínova a členem rady města. Slyšeli jste návrh? Nechám hlasovat o tom, kdo je pro tento návrh. Děkuji. Zeptám se, kdo je proti. Podržme prosím ty ruce ještě, ať se to dá spočítat. Děkuji. Kdo se zdržel? Takže výsledky hlasování. 10 pro, 7 proti, zdrželo se 6. Návrh nebyl přijat. Nechám hlasovat o tom, kdo je pro.
Děkuji. Kdo je proti? Kdo se zdržel? Výsledky 13 pro, 10 proti, zdrželo se 0. Já gratuluji. Zvolenému starostovi města Litvínova panu magistru Milanu Šťovíčkovi. Děkuji všem, kteří mě podpořili a říkám hned na začátku jasně a zřetelně, že cítím se být starostou nejenom těch občanů, kteří mě volili, ale i těch, kteří mě nevolili.